Zdravím vás, přátelé, kamarádi. Zase po dlouhé době, po třech týdnech jsem byl běhat, takže doufám, že to běhnu takových 5-6 kiláků. Jinak za mnou se nachází Svatá Hora s Příbrami. Doufám, že ten běh zvládnu, a jinak mějte se a sportujte. Crazy Gym Tradition. Čau. Kamarádi, mám za sebou ani ne 3 kilometry, čas radši nechci vidět. Je to námaha po tom 4 týdnech nic nedělání. Zase se dávat zpátky do formy. Jak s kolenem, tak se vším. Takže to nezadebejte. Přichází zima, začnou být Vánoce, chlebíčky, všechno možný. Ale nesmíme to podcenit, takže choďte do fitka, cvičte, když se odtužují, běhajte venku. A já se na to musím koupit taky oblečení. A užijte dneska, na den počatý. Go get that out.